Takže čau, já jsem Denny a já vás vítám u nového videa. Jo, je to o Google. Jo, jak vidíte, začínáme fotkou Fabie, taky s ní budeme končit a dělat u ní střihy. Jo, takže jenom abych vám představil prohlížeč, který používám. Jo, už jsem ho řekl v jednom videu. Tak je to Max Horn. Jo, a vrátíme se tam zpět. Jo, takže tady ukážu vám potom i můj Facebook. Tak já už to tady mám připravený malinko, jo. Takže já si sem jenom napíšu můj e-mail. Tak, je můj e-mail. dominikurban36@gmail.com. Kdybyste mi někdo chtěl napsat nebo tak něco. Bude i v popisku videa. Už pletu heslo. Takhle mám e-mail. Moje jméno e-mailový je normálně Dominik Urban. Jo. Jinak na YouTube se jmenuji Epic Auta. Jo, je to jako Epic Auta spíš. Jo. Takže tady to by bylo. Jo. Jak jsem říkal, na té Fabii ještě budeme dělat střihy, takže momentíček. Takže, jak jsem ukázal opět to, takže můj Facebook předvedu. Jo, moje profilovka, život bez tebe, ne díky. Jinak moje jméno je Šunkač velký, ukážu vám ho ještě ve větším. No. Bude taky v popisku videa. Jinak normální Facebook všichni znáte, že jo. Vypadá. Takže pohoda. Teď se zaměříme spíš na volant. Takže jak vidíte, tak jsme na seznamu. Já ho nedoporučuju. Jako spíš na to podívání. Prostě kdo má svátek, jo. Na to, jak bude, nebo na TV program, ty horoskopy. Taky, no. Hlavně stream, jako jo. Já bych vám teď jenom něco ukázal, tak momentíček. Takže ty nejlepší pořady na streamu, jak ukazuju, jídlo SRO, jo. A potom teda ještě co se týče tady z těch věcí, tak možná nějaký takový ty Top Gear nebo tak, jo. Takže proč se můj YouTube vlastně e-mail jmenuje Epic Auta, jo. Tak protože když si napíšete do vyhledávače na Google v obrázku Epic Auta, tak vám vyjdou tady ty autíčka. A já vám teďka ukážu moje nejoblíbenější auto. Takže tady to. Je to Mustang teda v červeném interiéru. Jo. Ale to se mi líbí jenom v těch Epic autech, jinak se mi fakt líbí tady ta Fabie. Jo. Má kolorostní ceny kontrolky. Jo. A ještě jedna věc, kterou bych vám chtěl ukázat. Takže prostě tak, jak to má být. Jo? Škoda auto. Že jo. Všichni tady to znamení určitě známe. A ještě tady pro vás
Felicí, jaký všichni známe, že ano. No, takže ještě tady tu video budu muset sestříhat a tak, ale jinak je to v pohodě. S tou Felicí teda fakt jako bomba, jo. A já se s váma budu muset rozloučit, jo. I když teda vám nakonec chci ukázat ještě jednu věc, tak snad ji stihnu, jo. Takže chci se s váma rozloučit teda, ale ještě zkusím tu věc, jo. Takže tady ten dort, co vám chci ukázat, jo. Takže já se s váma loučím, jak jsem říkal, tak jak jsme začali, to budeme končit. Takže bohužel musíme, no. Klidně do komentářů napište, jaký další video byste chtěli vidět. A to je asi tak všechno, no. Tak zatím čau.